Dobrý den, my jsme studenti Kvarty na gymnáziu v Žatci. A rádi bychom vám ukázali svou část v projektu Příběhy našich sousedů, na které se podílel náš šestičlenný tým. Pan Valeš se narodil v 60. letech. V době sametové revoluce pracoval na statku v Postoloprtech. Patřil k takzvané závadové mládeži neboli k Máničkám a založil kulturní fórum v Žatci. Dnes pracuje jako ředitel Chmelařského muzea. V průběhu rozhovoru jsme slyšeli spoustu zajímavých příběhů. Ovšem, jeden z nich nás velice zaujal. Byl o tom, jak s přáteli nabarvili tank na růžovo. Právě on sehnal latex na nabarvení sovětského tanku. S přáteli si vzali nářadí porodnému tomuto. Šli nabarvit tank na růžovo za účelem zesměšnění komunismu. Na závěr bychom chtěli moc poděkovat Pozbylu a samozřejmě panu Valešovi. Za jeho čas. Tento čas byl pro nás velice příjemně strávený a byli jsme rádi, že jsme si s ním mohli povídat. Bylo to pro nás také velmi obohacující. Děkujeme za pozornost a hezký zbytek dne.